Speci podcast Katedry speciální a inkluzivní pedagogiky. Vítáme posluchačstvo všeho druhu u poslechu podcastu Speci, podcastu Katedry speciální a inkluzivní pedagogiky. A od mikrofonu vás dneska zdravím. A i dneska jsme si pozvali hosta, respektive hostku, do našeho studia a dneska tady naproti nám sedí paní Iva Jelínková a já si ji dovolím představit, souhrnně řeknu důležité informace. Paní Iva Jelínková je pedagožka, lektorka a pozor, specialistka na digitální vzdělávání. Dlouhodobě se zaměřuje na zapojování moderních technologií do výuky, zejména tedy do speciální pedagogiky. Za svou práci získala ocenění od společnosti Apple a patří mezi odbornice, které inovativně učí s technologiemi a zároveň pomáhají ostatním učitelům a učitelkám rozvíjet digitální kompetence. Sama taky působí jako lektorka v organizaci eSen, je autorkou metodik, manažerka kurzu a co je důležité, má zkušenosti jako ICT koordinátorka na několika základních školách a jako učitelka působí ve speciální základní škole v Poděbradech. A ještě nás poprosila, abychom zmínili, že je aktivní členkou jednoty školských informatiků. Vítejte. Dobrý den. My vždycky s našimi hosty začínáme takovou lehkou otázkou. No, je otázka, jestli bude lehká. Čím teď žijete? Tak teď žiju Brnem docela často. Listopad a říjen jsou měsíce plné konferencí a nejrůznějších vzdělávacích setkání. Takže já počítám, kolik ještě víkendů nebudu doma, protože v podstatě od začátku října se každý víkend něco ohledně pedagogiky a technologií děje, takže v současné době žiju cestováním, inspirací od kolegů a vlastním inspirováním možná dalších kolegů. Je to taková hektická doba, ale je teda výsostně příjemná, protože je tam spousta setkávání a spousta i nových impulzů pro mě. Já bych se teda zeptala, jak byste popsala svou profesní cestu, protože teď mluvíte o různých konferencích vzdělávacích, tak jak se stalo, že jste doputovala až na ty konference? Řekla bych, že ani nevím jak, ale je to teda tak, že technologie se prolínají celým tím dějem a začalo to někdy před 15 lety, tím, že už nějakou dobu jsem působila na škole a jsem tedy pedagog, vzdělávám různé typy dětí, tak se nám do cesty, mě a mojí kolegyni ve speciální pedagogické škole, ve speciální základní škole, se nám do cesty připletla technologie, v podstatě to byly tablety a s nimi začala naše cesta, která byla, řekla bych, především plná setkání s neskutečnými lidmi. Já pořád říkám, že náhody neexistují a že lidi, který jsem na své cestě potkala, mě dovedli až sem, až na ty konference. A vlastně do všech míst, nebo bych řekla prostorů, kde jsem mohla být, tak jsem za to vděčná hlavně lidem, které jsem potkala. Ať už mi ukázali další možnosti, nebo jsem v nich našla inspiraci, že věci jdou dělat jinak a že se na ně dá dívat jiným pohledem. Jste říkala, že vlastně pracujete s různými dětmi, tak mohla byste říct, jak široká je ta vaše cílová skupina? To, co vždycky říkám, je, že už asi 1000 let pracuji právě ve speciální základní škole, kde to spektrum vlastně odlišnosti je obrovské a nemá si smysl vyjmenovávat, prostě se věnujem všem dětem, které potřebují nějakou podporu. Ale kromě toho se pohybuji v oblasti mainstreamového základního školství, ale i soukromého školství. Takže vnímám ty různé niance i skladbu dětí a to, že mám tu možnost jezdit po školách, mě zase naplňuje tím, že mám víc pohledů na různou problematiku, zkušenosti různých pedagogů i různých, řekla bych, pedagogických kolektivů. To mě dává zase širší rozhled a pochopení pro to, co se poslední dobou děje, že je hrozně lehké něco skritizovat a říct, tak to školství je teďka špatné. Ale my se musíme dívat trošku otevřeněji, že to není vždycky
vina jednoho zákona, jednoho člověka, jednoho ředitele. Je to prostě obrovská spousta věcí a dělá to prostor školy i okolí školy, dělají to rodiče, žáci, vlastně je těch vlivů spousta. A to, že se na to můžu dívat z pohledu různých typů škol, různých pedagogů i různého nastavení škol, je pro mě velký dar a zkušenost ohromná. A hrozně mě to baví, teda to musím říct, asi to budu říkat pořád, protože mě to šíleně baví. Já bych možná potřebovala trošku víc konkretizovat tu vaši práci s technologiemi. Vy jste vlastně zmínila, že to začalo nějakou prací jako s tablety, ale co je to, co v té praxi teď, nebo jak ta práce s těmi technologiemi v dnešní době vypadá? Má to zase víc takových, řekla bych, pater nebo víc různých, dejme tomu, místností nebo tříd. Gro a to, co mě baví nejvíc, je vlastně to učení. To, že vstupuju do třídy jako pedagog, jako někdo, kdo tam jde, ať už učím IT nebo jiné předměty, do kterých IT zařazuji. To je jedna věc. A pak je tady samozřejmě využívání IT jako kompenzační pomůcky pro děti, kterým to může nějakým způsobem usnadnit život nebo kontakt s veřejným prostorem nebo vůbec jejich orientaci v běžném životě. A pak je tady další místnost a to je to, že pomáhám pedagogům, nebo si spolu vlastně pomáháme ukazovat si, jak můžu tu technologii zařadit, protože pořád je to věc, která není prostě samozřejmá. Jsou lidi, pro které ano, ale jsou lidi, pro které je to pořád nějaké vystoupení z komfortní zóny a mají jisté obavy, takže mě baví být průvodcem a ukazovat ty možnosti a vzájemně si povídat o tom, kam všude s těmi technologiemi se dá zajít. A pak je tady ještě třetí místnost a to je nějaká podpora vlastně IT prostředí ve škole. Ať už je to správa technologií nebo metodické vedení v používání technologií nebo nějaká metodika, to znamená rozpracování určitých témat, tak, aby mi do nich právě technologie jakoby zapadly a nebyly nějaké ostré rohy, aby se nám něco netlouklo. Prostě tak, aby ta technologie právě se stala součástí vzdělávacího procesu a nebyla nějakou jako linií, která mě povede trnitou cestou. Já myslím, že dneska všechny ty 3 místnosti postupně, nebo já doufám, že je navštívíme. No a když půjdeme teda hned do té první, to znamená přímo vlastně ta aplikace nebo ta podpora dětí s jinakostí nebo se speciálními vzdělávacími potřebami v tom prostředí té školy, tak jakou s tímhle máte zkušenost? Jaký všechny možnosti jakoby máme, co teď třeba jsou i nějaký trendy, co se využívá? Já bych řekla, že právě v tom speciálním vzdělávání, a teď to jako vyzní, že nejsme trendy, ale tam to není o těch boomech, o těch jako peckách, pojďte, teď je tahle aplikace a ta je úplně skvělá, protože naše děti jsou prostě různé a taková věc, která se táhne linií speciálního vzdělávání, je, že to vzdělávání je velmi individualizované. Že každé dítě, ačkoliv jejich diagnostika, jejich handicapu je stejná, tak má jiné potřeby, má jiné podmínky, nebo bych řekla jiné příležitosti se vzdělávat a my hledáme různé cesty, jak jim vzdělávání co nejlépe přiblížit, jak využít multismyslové vnímání, jak využít všechny kanály, kterými to dítě je schopno přijímat informace a k tomu mi právě napomáhají ty technologie. A velmi jako neoblíbeně, řekla bych, nebo velice nemódně musím říct, že já stále používám věci, které jsem objevila nebo s kterými jsem začala před těmi 15 lety, protože se prostě osvědčily a zjistila jsem, že dětem pomáhají. Používáme třeba aplikace na podporu komunikace, různé aplikace, které pomáhají dětem, které nemohou mluvit. A tady bych se možná i zastavila s tím, že ty děti jsou takový jakoby
první schůdek, ale jsou to třeba aplikace a programy, které mohou pomáhat i v dospělosti lidem po nějakých nehodách nebo lidem, kteří po nějakých nemocích se učí znovu komunikovat. To jsou takové věci, kdy ztratíte hlas nebo naopak v hlavě se stala nehoda, která zapříčinila, že nerozumíte mluvené řeči. Tak tohle jsou věci, které s tím tabletem nebo vůbec s tou technologií si můžu dál znovu jakoby přiblížit, znovu začít používat, nebo je to pro mě prostředník, jak můžu komunikovat s lidmi jinak než běžnou řečí. A to jsou věci, které používáme celých těch 15 let a já nemůžu říct, že teď mám úplně něco topového a peckového a ne, je to stejné, ale skvěle to funguje a spíše se to snažíme ještě víc využít ve smyslu jakoby hledat další cesty, jak ta podpora by mohla vypadat. Já se teď rovnou zeptám za všechny studující studijního programu logopedie a samozřejmě i jiných, ale především asi za ty. Klidně nám asi řekněte, jaké konkrétní aplikace využíváte. Já si myslím, že to bude určitě naše posluchače zajímat, aby si na to případně mohli podívat. Tak nejčastěji je to vlastně spolupráce textu a nějakých symbolů nebo obrázků. My používáme v naší škole Imprint. Je to takový systém slov a obrázků. Někdo to bude znát i pod druhou takovou podobnou aplikací, která se jmenuje SimWriter, kde komunikujete vlastně slova s vizuálním symbolem. To je program. A pak používáme GoTalk. Chviličku jsem se zamyslela. To je velký systém, kdy speciální pedagog nebo vůbec odborník na podporu řeči může vytvářet vlastně komunikační prostředí pro dítě podle jeho potřeb. To znamená, pokud to dítě zvládne rozeznat 2 symboly, používám 2. Pokud dítě rozezná 20 symbolů nebo je schopno používat komunikační řádek, víceúrovňovou komunikaci, to znamená, kdy kliknete na slovo rodina, objeví se máma, táta, brácha, ségra, babička, děda, vykliknete, objeví se vám ještě fotky. Jo, že jdu hodně do spodních pater, nebo si řeknete, já chceš jídlo, nebo chceš nějakou aktivitu. Když kliknu na aktivitu, tak se mi jako, chceš jít do parku, chceš jít do kina, jo, to je víceúrovňová komunikace, nebo víceúrovňová podpora komunikace. Tak tohle je programek, s kterým my dlouhodobě pracujeme, ale existují i další a určitě na jiných školách by vám řekli další, který používají. My jsme spokojeni s tímhle s tím. Mě by to ještě zajímalo z druhé strany. Vy jste teď vyjmenovala vlastně ty konkrétní druhy podpory. A teď by mě zajímalo, jestli nám můžete říct třeba nějaký příběh nějakého žáka nebo něco, co vám utkvělo právě v hlavě, kdy technologie pomohly právě žákovi. Nebude to konkrétní příběh, respektive bude to něco, co si myslím, že to celý jako podpoří. Je to spíš taková zkušenost. My máme tendenci osoby, které třeba nemluví, velmi podceňovat v tom smyslu, že máme pocit, že když někdo neumí vyjádřit své názory, emoce nebo říct větu, tak se s ním bavíme trošku infantilně, používáme krátké věty. A teď si vemte, že máte ve třídě prostě klasického 13letého puberťáka a neustále v těch knihách je ta máma, já neříkám, že ještě mele, ale jsou tam prostě tyto věty a ve 13 letech, když se sice učíte číst, tak nechcete číst to, že pes sedí u boudy. Jo? Takže v momentě, kdy jsme tu s tou komunikací, kdy jsme to s kolegyní rozdělili ve větším, tak se vlastně ukázalo, že kluci zajímají tanky, pitvy, auta, což samozřejmě vy víte, ale jako ty texty jim nedáváte o tom, že jaká letadla se zúčastnili druhé světové války. A oni si ty texty začali vyhledávat sami, nebo chtěli, aby jsme jim do komunikačních knih vkládali tyhle obrazy. Pak jsme zjistili, že jeden náš žák je obrovský fanoušek Bílých tigrů Liberec, my jsme to do té doby nevěděli. A s dalšími pomůckami, a teď nemluvím jenom o tabletech, ale o možnosti nějakého speciálního ovládání té techniky, kdy nejste schopna ho ovládat rukou, techniku, a najde se nějaká jiná možnost, ať už ovládáte pohybem hlavy nebo třeba dechem, se otevře ta možnost toho, že vy vhlédnete do toho člověka a vlastně vidíte, co všechno zná, ví a vlastně do té doby neměl možnost to projevit. Takže jsme o tom nevěděli. A těchto případů se nám nasčítala obrovská řada, že se ukázalo,
že mají děti prostě zájmy, o kterých jsme nevěděli. Já mám teď úplný aha moment. My jsme měli na diskuzi v rámci Festivalu inkluzivní kultury režisérku filmu Marii Magdalenu Kochovou, která natočila film Ta druhá. Ona sdílela svoji osobní zkušenost a vlastně také popisovala něco velmi podobného v tom, jak vlastně u těch žáků nebo jedinců, u kterých předpokládáme, že je nějaký snížený intelekt, tak jim vlastně dáváme v tom školství texty, které ale vlastně vůbec neodpovídají jejich zájmům, jejich věku, jejich případně jako možnostem a pořád se držíme těch jako základů čtení, které už jsou pro ně ale dávno pasé, učí se to Bůh ví kolik let, pořád stejně a já jsem vlastně strašně ráda, že to najednou slyšíme ještě z jiné zkušenosti a ještě takhle jako i podpořeno o to, že ve chvíli, kdy dostáváte nebo máte možnost skrze technologie nahlédnout vlastně do těch dětí a do jejich nějakých zájmů, tak i potom ta komunikace se skrze to může rozvíjet. Tak já jsem to jenom hrozně potřebovala říct. A já teda ještě, vy jste mi nahrála, protože jsem si vzpomněla na nejčerstvější zkušenost. My máme ve škole něco, co se jmenuje vibrační deska. Je to prostě deska na kolečkách, kdy připojíte k nějakému prostě zdroji hudby a ta vibrační deska přenáší přes vibrace do těla toho dítěte nebo dospěláka prostě hudbu. A chviličku nám nějakým způsobem nefungovala, tak jako trošku se popravila, znova jsme ji pustili a vzali jsme tam nějaké děti. A zase, jak jste říkala a jak už jsem zmínila, tak prostě se pouští písničky z večerníčku, takový ty z pohádek. A tak jsem říkala, potřebujeme tu desku vyzkoušet, nějakou jako potřebujeme tam pořádnou hudbu, pořádný beaty. A když jsme vlastně začali dětem pouštět třeba, nevím, jako výraznější hudbu nebo i trošku tvrdší rock, tak jsme je z té desky pomalu nemohli dostat. Za prvé to teda ty vibrace tam byly a za druhé prostě konečně jako ty děti žijí s námi v běžné domácnosti, mají sourozence, mají rodiče, který prostě si pouští rádio, pouští si, já nevím, gramofon, pouští si hudbu a ty děti samozřejmě vnímají, ale prostě je pořád taková ta tendence, tak ty dětské písničky jsou takový nezávadný a mají ty hezký jako textíčky, kde se nic neděje a všechno sluníčko svítí a travička se zelená, že jo? Ale prostě je vám 12, je vám 11, už tohle nechcete poslouchat. Ano. Já vlastně mám teď podobnou zkušenost z jarních státnic, že jsme tam vlastně něco velmi podobného řešili u mladého muže, který teda už ani 12 mu nebylo, ale byl to 18, 19 mladý muž a vlastně tam ta řeč přesně takhle byla tou bariérou k tomu, že se pak vlastně ukázalo díky novému komunikačnímu nástroji, že on jako se zabývá daleko hlubšíma věcma, než prostě ty učitelé, učitelky očekávali. Že přesně mysleli, že to je ta travička, jsem chtěla říct svítí, ne, travička se zelená, ale že on vlastně jako chtěl o hlubokých abstraktních věcech se bavit a že jsme ho vlastně my jako učitelé tím limitovali. Ten jeho vývoj. Tím, že jsme vlastně jenom nenašli adekvátní způsob, jak s ním komunikovat, nebo možná nějaký nástroj, který k té komunikaci využít. Já bych tady ještě zmínila jednu věc. Bude to trošku možná kontroverzní pro někoho, ale hraní her. Všeobecně se říká, že hraní her je ztráta času a že děti tráví u technologií spousta času. A málo kdo si třeba uvědomí, že děti s nějakým specifickým znevýhodněním nemohou hrát některé typy her, protože se například neorientují v 3D prostředí. Nebo vůbec v prostředí hry, takové to, jak se dneska moderně hraje, že vy procházíte nějakým prostorem, bludištěm, tak pro naše děti je tohle velice těžké a oni se v tom prostoru ani neorientují. Takže takovéhle hry běžně nehrají a vůbec všeobecně hry jsou pro ně jakoby velice těžké, obzvlášť když se tam prochází, když se musíte orientovat, nebo jsou tam nějaké logické souvislosti, nebo se naráží na vaše předchozí zkušenosti. A my máme ve škole jednoho šikovného tatínka, je to ajťák a vlastně vyvinul zařízení, díky kterému jeho syn, který vlastně je kvadruparitik, je na vozíku, nemůže technologii ovládat běžně rukama, se dostal k tomu, že nejen, že je schopen o hodině s námi spolupracovat, píše na klávesnici, normálně dělá s námi veškeré výukové činnosti,
tak ale ve svém volné čase hraje právě tady ty hry, což někdo, jako jsem řekne, že nějaký střílečky, ale pro nás to bylo neuvěřitelné, protože to zvlád. A dostal se dokonce mezi hráče e-sportů, to jsou takový ty soutěže v těch hrách jako online. On je teda fotbalista, musím ho zmínit, protože prostě mě to pořád fascinuje, jak dobrý v tom je. Díky tomu, že zase se našla technologie, kterou to zařízení může ovládat. A mě jenom jakoby bere teďkom ta představa, jakože on hraje sport, kde jako je potřeba jako ty končetiny všechny a zároveň v realitě nějaký jeho alter ego tohle umí a on vlastně je na tom vozíku, jak o tom mluvíte, že to je jako velká příležitost prostě. To mě úplně fascinuje, jak o tom mluvíte. Samozřejmě nechybí jako specifické oblečení, má podklenky nebo štrupny se možná říká, čelenku, všecko tam je, jenom prostě je to e-sport. To znamená, už jsme trošku začali o některých cílových skupinách i jsme trošku se vlastně dotkli té kontroverze ve smyslu toho, jako jestli hry, online hry, hrát, nehrát, tak k tomu se chci taky dostat a možná hned mě teda napadá nějaká cílová skupina, kde vlastně nějaké to velké vzrušení, vyrušení je vlastně dost specifické nebo příznačné. Co děti, které mají problémy se soustředěním, a nemyslím teď jen děti s ADHD, nebo se třeba se specifickými poruchami učení, a technologie. Jaká je vaše zkušenost u téhle cílové skupiny? No, řekla bych, že je různorodá. Platí to stejně jako u všech. Co nám bude platit tady na Pepíčka, to nám nebude platit na Aničku. Prostě je to vždycky, hledáme nástroj, který k tomu konkrétnímu dítěti přinese to, co my potřebujeme. Jo, pokud tam potřebuje nějaký fokus, něco, aby to dítě vlastně odbouralo třeba okolní ruch, tak pro někoho je to nějaká aplikace, kde sleduju něco jenom velmi jako neaktivně a sklidní mě to a jako můžu se soustředit. Pro někoho je to zase něco, co naopak musí být jako vzrušivé a teď mě to přivede do toho stavu jako toho uvědomění si, jo, teď to sleduju, teď se dívám, teď jsem aktivní. Pro někoho je to prostě zase jenom hudba, snuzelen, kde mám nějaký efekty a nic vlastně tam z technologií není. Je to velmi různorodé. Já jsem spíš byla překvapená, že na stáži po různých zahraničních školách jsou místa, kam dítě, který já potřebuji nějak zvědomit, nějak ho prostě dostat do děje, tak na to místo odchází asistent nebo druhý pedagog a je tam s tím dítětem. To místo je, já nechci říct, že jako izolované, ono je spíš tak jako ani ne skryté, řekla bych, je prostě v pozadí té místnosti nebo je v nějakém, tam, kde my máme třeba kabinety ve školách a tam má možnost se tomu dítěti 5-10 minut věnovat. My pořád ve škole řešíme samozřejmě prostory, já v podstatě nemám kam s tím dítětem jít a věřím, že to je zkušenost i dětí v inkluzi, kdy ten učitel tam má určitý počet a nemůže si paní asistentka odvést dítě a když si odvede na chodbu, tak je to zase, já bych řekla, to je strašně nedůstojné prostředí, tak teď budeme tady sedět na chodbě a chvilku si budeme kreslit, aby si to dítě třeba odpočinulo nebo naopak, aby se začalo soustředit. Prostě je to, co nechcete. Nechcete, aby to dítě sedělo na chodbě, která je holá, hlučná. A taková hala to je vlastně většinou. Takže tam bych řekla, že já nedokážu říct, existuje aplikace, která prostě, když jí bude hrát každý dítě, tak se začne soustředit. My jsme měli velmi dobrou zkušenost s biofeedbackem, což je systém, který dítě vlastně hraje hry na nějaké vlastně na základě svého mentálního soustředění nebo zaostření mysli. To znamená, tu hru až tak neovládáte rukama, ale vlastně tím, že se sklidníte nebo naopak se na něco extra soustředíte. Tam to bylo super. Ne, že by jsme řekli, že už to dělat nebudeme, ale převzala si to teďka jiná instituce a vlastně ty děti mají možnost tam na to docházet. Mm-hmm. Jo, tak to je i zavedená vlastně jako věc, už i evidence-based, kterou i mohou rodiče vlastně, nebo i školy tam doporučovat rodiče a děti. Aha. To znamená, to by byla ta pozornost a když teda, já jsem to tak propojila, ale umím si představit, že vlastně takových aplikací je celkem dost, ale směrem právě k tomu, když má dítě potíže s osvojováním trivia, což přesně u těch SPUček nebo i pak u těch dalších cílových skupin je. To znamená, co všecko jako pro tu výuku čtení, psaní, počítání,
co všecko máme. Já bych to ještě přeformulovala, jestli můžu tu vaši otázku, protože my v tom speciálním školství se máme strašně dobře, protože my můžeme těm dětem věc, kterou se učí, a třeba v našem typu školy máme výuku opravdu velmi poníženou, ty výstupy jsou tam hodně ponížené, takže dalo by se to shrnout do takové, řekla bych, věty, já prostě tady 5 let učím počítat do 3. Jo, nebo do 5. A představte si, že to děláte 5 let, teď už trošku, řekněme si, vás to nudí, to dítě to nudí, tak pojďme to teda dělat nějak ještě lépe, pojďme najít další kanál. Takže já mám možnost nějakých manipulativ, někde něco někam přemísťovat. Mám možnost pracovat s papírem, mám možnost pracovat se stavebnicemi, s hrami, ale mám tady ještě ten moment té technologie. Ať už to je obrovská tabule, ať už je to tablet, který je před dítětem, ať už je to nějaká aktivita, kdy to dítě má spojenou třeba aktivitu na tabletu s pohybem, jsou takový různý úkoly, kdy dítě dostane úkol na tabletu, ale musí ho udělat fyzicky a tak dále. A tam my v těch speckách na to máme čas. A to je prostě to, proč třeba já nikdy nepřestanu učit ve spece, protože tam mám čas učit. Mám čas se zabývat tím, hledání těch cest k těm dětem, k tomu, aby jsme to do té hlavy přinesli. Ale rozumím tomu, že máte-li na základce daný osnovy, teď nad váma visí ten Damoklův meč těch přijímaček, máte 1 hodinu toho předmětu týdně, tak ten prostor nemáte. Takže tam chápu, že je to více účelové, že je to takové jako v uvozovkách úderné, že mám tu technologii, použiju ji takhle a pak ty děti můžou třeba navázat doma. Ale nemám úplně prostor jako udělat si tak obrovský projekt nebo nějak se tomu věnovat kontinuálně měsíc třeba. Takže i třeba já dám příklad školy, kam chodí náš syn. Tam vlastně od letošního školního roku zavedli aplikaci, která se jmenuje EduTen, jestli to říkám správně. Je to finská aplikace, která vlastně umělá inteligence stupňuje, graduje úkoly pro děti a vlastně jako přizpůsobuje se té úplně individuální jako schopnosti toho dítěte a učí se tam právě teď zrovna tam dělají násobky, jo? Že jako hodně se to trénuje, synovi to moc nejde, tak ta umělá inteligence ho nenechá, pořád mu jako vrací ty úkoly, nepustí ho přesto. Znáte ještě nějaké další takovéhle věci, nebo máte s tím zkušenost? I třeba, já třeba jako rodič jsem si říkala, tyjo, bude sedět tu tabletu. Bude čumět do té obrazovky s prominutím, jako pomůže mu to, nepomůže mu to, mám pro něj, a přiznám, že jsem to teda původně udělala, vystříhat z papíru násobky a budeme spolu trénovat ty násobky, že budeme přiřazovat prostě čísla a příklady. Tak co si o mě myslíte jako o matce, nebo jak jsem si s tím poradila, nebo jak byste mě podpořila, paní Jelínková? Jak bych vás podpořila, že vystříhejte a mějte i ten tablet. Jo, jako prostě vždycky je lepší to spojovat nebo mít těch věcí víc a rozčlenit si čas, tak, aby se ty aktivity střídaly. Já vždycky, když školím, když mám nějaký kurz, a nemusí to být pro pedagogy, pro dospěláky, tak někdy mají tendenci, paní Jelínková, my bychom chtěli 8hodinovku. Já říkám, vy chcete 8 hodin sedět u tabletu? To přece nemůžete vydržet. Je to akční, lidi si tam zkoušejí, ale já sama vám to nedoporučuji. I ty 4 hodiny je strašně moc. A stejně tak nikdy na 4 hodiny nedávám dítěti tablet. My jsme jako škola hodně technicky vybavená nebo technologicky, ale představa, že jako k nám přijde ráno dítě do školy, dostane tablet a ve 12 ho odevzdává, je naprosto mylná. My ho někdy ani nedostanou nebo na 5 minut za celý den. Je to prostě jedna z těch činností, jak vy říkáte. Vystřiháváte, spojujete, lepíte a pak hrajete na tabletu. Jo? Někdy déle, někdy kratší. A zase dneska rodiče všichni pracují hodně, pracují do večera a naprosto chápou, že když přijdete a potřebujete ještě dělat večeři a potřebujete, aby to dítě ještě se zase už učilo, tak prostě ten tablet, a jak jste to říkala dobře, s tou umělou inteligencí v tomto programu ho to vede. A vy tam nemusíte být ten, kdo řekne, tak dobrý, tohle už si zvlád, tak pojď o level vejš, dobrý, tohle si zvlád, tak zkusíme něco jiného. Tady ho to vede. Když máte čas, tak si sednete a budete si to spojovat, budete si to kreslit. Když ho nemáte,
Ale samozřejmě nesmí převážit to, že nemáte čas a pak teda to bude jenom ten tablet. Jo. Vždycky to propojování pro každého člověka je super, když střídá činnosti, střídá aktivity. Mně přijde, že hodně velký trend je teď, a to nejenom u toho počítání, ale třeba experimentovali jsme i s Duolingo pro děti, takže je to hodně gamifikované. To znamená, že jako to dítě vlastně ani neví, že se učí. Tak co si myslíte o tomhletom? Jakou s tím máte zkušenost? Já osobně mám s Duolingem skvělou zkušenost, mě to nutí se na to nevykašlat, ale zase, jako říkáte, jak je teď ten trend, tak jsem slyšela opačný trend, že vlastně tohleto všechno ty Duolinga, takový to, jestli dneska neuděláš svůj level, tak půjdeš na nulu a máš odehraných 1000 dní. Přece na jednu stranu je to super, někoho to motivuje, ale pro někoho tam může vznikat ta závislost. Teď ztratím všechny svý životy a budu začínat od nuly. Já si vždycky vzpomenu na moje dětství, kdy jsme hráli Jen počkej zajíci, jak se chytali ty vajíčky. Jestli si pamatujete, nebo vy si asi nepamatujete. Prostě taková elektronická hra, 4 tlačítka a padaly vám vajíčka, vy jste je museli chytat. A když jste se dostali přes 200 bodů, tak vám přibyl život. Ale když jste, jako vám spadly 3, tak jste skončili a museli jste hrát znova a najednou vám ta hra přišla, že neskutečně pomalá a že to nedáte. A tohle přesně drží děti nebo vůbec ty hráči v tom, hlavně ať nestratím svý životy nebo budu začínat od začátku a to nechcete. Takže ano, na jednu stranu to motivační, ne, pro někoho to může být naopak velmi závislostní a teď se nebavíme třeba o Duolingu, ale o jiných typech her. Takže a je to velmi křehká hranice a já jsem byla svědkem jedné obrovské diskuze, teď nevím, jestli to bylo na X nebo na bývalém Twitteru, dneska na Xku nebo někde jinde o tom, jestli tohle je ta cesta, kterou chceme jít, že svým způsobem vám říkáme, musíš hrát nebo o něco přijdeš. A nebo chci hrát, protože se to chci učit. Jenomže zase kdo je tak silně vnitřně motivován, že bude hrát jenom proto, že se chce učit jazyk nebo matematiku nebo šachy jsou tam teď nějak nově, takže... Zrovna u toho edutenu, když se vrátím k té zkušenosti našeho syna, tak oni tam získávají poháry a vlastně tam je třeba zadání na týden děti, dospějte během toho týdne k bronzovému poháru. Jo? To znamená, že je to jako i vlastně daný takto. Jo? A všimla jsem si, že děti mezi sebou hodně soutěží, jo? Že vlastně syn nechce se mu to dělat, ale mami, já musím získat diamant. Jo? A já jsem si říkala, jako dobře, bude počítat. I vidím ty výsledky, jo? A asi ty Finové z nějakého důvodu mají asi 3 ceny za tu aplikaci, ale já jsem si pro sebe říkala, tyjo, to je hrozně jako tenká hranice, kdy já už třeba za to jako rodič jít nechci, že bych chtěla, aby byli v tom analogovém světě a proto jsem si teda vystříhala i ty násobky, protože ta učitelka se ve mně nezapře, takže jakože tam vidím tady tohleto riziko, jo? Nebo když se to nasčítá, když v jednom předmětu, v druhém předmětu a pak ještě syn hrozně chce chodit na kroužek, který jakoby pracuje taky s technologiemi. Takže pak je to, není to hodina týdně, ale jsou to 4 hodiny týdně. A to, kolik toho stráví ve škole, na tabletu, nad tím já ani nemám kontrolu. Je to o mojí důvěře jako rodiče. No, jak vy říkáte, že z 1 hodiny za týden jsou to 4 hodiny, je 4 hodiny už moc? Jo. No, já to taky nevím. Je to, samozřejmě, já si myslím, že pak ta rizikovost stoupá v momentě, kdy děti v 8 hodin jsou na tabletu a najednou zjistí rodiče, že tam jsou do 11, do 12, že tam jsou celé odpoledne, co přišli ze školy. Pokud je to 4 hodiny týdně, které jsou nějakým způsobem jakoby rozvrstvené do toho týdne, pak mi to nepřijde, že to je moc, ale pokud by to bylo, že je to v úterý 4 hodiny, tak si řeknu, ne, to není v pořádku, jo? Ale pokud je to po půl hodinkách, po 20 minutách a zase je to taková aktivita, která je střídaná s jinou, tak si myslím, že se nemůžeme bavit o tom, jestli je to málo nebo hodně. Pro někoho málo, pro někoho hodně, ale ve smyslu v koncepci celého toho života toho dítěte nebo těch aktivit, které to dítě má. Jo? Pokud někdo potom ještě do toho dělá atletiku, na trénincích stráví 3 dny v týdnu, tak bych řekla, že to je poměrně jako komparativní, že se to dá porovnat. Jo? Mm-hmm.
Mě by ještě v tomhle ohledu zajímalo, ono už to tady v té vaší konverzaci zaznělo, prosakující velký trend AI. Jak může AI v tomhle ohledě buď pomoci právě učitelům při ať už přípravě podpůrných materiálů, případně jak by měli učitelé využívat nebo nevyužívat AI. Jaký máte vy teď zkušenosti s využíváním AI? Je tomu asi rok, kdy největší poptávka na školení, která nabízím, je na AI a Canvu. Já bych chtěla školit i jiné věci, ale prostě poptávka je jedna věc a já ji samozřejmě respektuju. A co se týče AI, tak se mi často děje i po tom, co už tady opravdu víc než rok je a spousta lidí jako s ní pomalu žije, jsou lidi, kteří, a nechci říct, že ji odmítají, ale prostě jí do života nepouštějí, přestože ona tam prosakuje různými kanály, tak jí do života nepouštějí a nechtějí jí pouštět, ať ty důvody jsou jakékoliv. Bojím se trochu, že u pedagogů je to takové klišé, co se říkalo, kdo nezačne s AI, tak mu ujede tak vlak, že už ho nedohoní, ale já to beru ve smyslu, nemusíš ji používat, když nechceš, ale aspoň se podívej, co to je, co to umí. A já se na všech svých školeních, nejen okolo AI, snažím ukázat tu stránku, jak nejvíc pro sebe můžu já vytěžit. V tom smyslu jsem pedagog. To znamená, že krom toho, že učím, se samozřejmě na výuku připravuju. A to mi většinou vezme mnohem víc času, než samotná výuka, ta příprava. A celý svůj pedagogický život se všichni zabývají tím, jak si tu přípravu usnadnit. Poměr výkon cena, to znamená méně času na přípravu, více času na výuku. Ale většinou, jak je to opačně, tak se taky občas stane, že vy nad něčím děláte 3 hodiny, vezmete to do hodiny, ty děcka to za půl, nebo děti, studenti za půl hodiny mají hotovo a říkáte si sakra, tak tady je něco špatně. A v tuhle chvíli si říkám, že AI je pro učitele jako super. Bavíme se o generativní umělé inteligenci, kdy například ve speciálním školství je to úplně super na personalizovaný materiály. Pojďme pracovat s textem, já můžu užít texty na míru, můžu užít text na cokoliv, co potřebuji zrovna řešit, můžu si k tomu udělat vlastní obrázky a stojí mě to strašně málo času. Když někdy i pro zajímavost, já sama zkouším umělé inteligenci zadat nejen jako generování přímo toho materiálu, s kterým budeme pracovat, ale i generování nápadů. Přeci jenom každý máme za sebou nějakou svoji pedagogickou minulost a máme svoje pomůcky, svoje věci, které děláme, kterých jsme si jistí, který používáme, ale zároveň občas není špatný si nechat jako napovědět, a říct si, je super, tohle přece jsem dělala už dřív, jsem na to úplně zapomněla, nebo naopak říct, tohle super aktivita, to mě vlastně nedošlo, že ty kartičky můžu taky použít takhle. Já říkám kartičky, jak jsem v tom speciálním školství, ale každý si to může přebrat na svý vzdělávání. Hrozně se mi líbí to, že vám umělá inteligence umí udělat výbornou jako motivační aktivitu do hodiny, v tom smyslu, že si i lidi, kteří tomu nehovějí, můžou vytvořit šifru pro děti, můžou vytvořit jednoduchý pucle hlavolám a uvízt tu hodinu tím, že ty děti zaujmou už od první chvíle, kdy přijdou a ne zase, ježiš, dneska zase budeme dělat s mapou, ne, pojďte, jakou jsme si to složili mapu a je tam ten moment toho, že se podílejí sami na té výuce. Ne, že by se to prosím vás dřív nedělo, ale dělo se to tak, že ten učitel si to strašně dlouho připravoval. A teď vám to udělá umělá inteligence za tak krátký čas, že vám zbyde víc času na to vystříhování té mapy třeba. Takže já si myslím, že umělá inteligence pro učitele je určitě super a to se tady nebavíme o administrativních činnostech, o psaní dokumentů pro dokumenty, kterými si všichni procházejí a vším dalším, co my ve škole musíme tvořit a netýká se to výuky. Týká se to toho, že píšete pořád zprávy, plány, myslím jako svoje třeba plány. Tam ne, že bych si je nedokázala napsat sama, ale trvá mi to mnohem díl než s tou umělou inteligencí. Mě jí napadlo takové to jako přepisování vlastně toho rozhovoru, kdy z toho potřebujeme třeba vytáhnout něco jako i do diagnostiky. Jo? I vím o příkladu jedné paní psychiatričky, která vlastně jako si nechává psát ty zápisy a pak se k tomu vrací, aby něco důležitého jako nepřehlídla, co s tím klientem za těch 15 minut nebo pacientem v tomhle případě jako probrala. A to mi přijde úplně jako
na to, jak je systém přetížený, koho všeho musíme rychle diagnostikovat a jaký zprávy musíme psát, tak to mně přijde geniální. Já jsem ráda, že jste to zmínila, mně to totiž vůbec nedošlo, ale vlastně to je tak tam je. samozřejmě velké nebezpečí GDPR věcí, to znamená žádná jména, žádné jako místopisné údaje, na to si musíme dát velký pozor a to je obrovský riziko. Zrovna dneska, když jsem se měla ve vlaku, mi psal kolega a ptal se na podobnou aplikaci a je to super, on mi říkal, že se tím nezabývám, ale já se tím teď budu zabývat. Má někdo maminku, která jako má potíže se sluchem a hrozně jí vadí, že když za ní přijdou dcery a baví se spolu, ona jim nerozumí, protože když odezírá jednoho, to zvládne, ale když oni mezi sebou si povídají, tak ona vlastně neví o čem. A jestli neexistuje aplikace, která by dokázala převést mluvenou řeč do textu. Ono to umějí nativně telefony, umějí to tablety, ale nerozpoznají mluvčího. Jo, oni vám to přepíšou. A on se mě teda ptal, jestli ve své praxi něco takového nepoužijeme. Říkám, víš, že my to vlastně máme opačně, protože naše děti dost často spíš nerozumějí čtenému textu, takže my využíváme to opačně, že si necháváme text přetransponovat do mluvené řeči. Jo? A myslím si, že tohle je zase další bod pro umělou inteligenci. Jsou nástroje, ale oni jsou většinou takové komplikované nebo mají různá nastavení, když to umělá inteligence je nejspíš schopná, nebo ne, nejspíš určitě, vy budete mluvit a ona bude zapisovat. Ale, jak říkám, a jak by mělo zaznít vždycky, co umělá inteligence schvátí, to už nenavrátí a je potřeba si dát pozor, co všechno jí dáváme. Možná bychom se na to i chtěli zeptat, nezapomněli bychom na to, ale když jste to tak hezky nahrála, tak co jsou ještě nějaká další rizika? Tak to je to jako ty citlivá data, vlastně nějaké to sdílení. Ještě něco dalšího, co vás napadne, v čem je to jako rizikové? Bavíme se v oblasti školství. No, já prostě mám trošku pocit, že systém se některé školy snaží natlačit do používání určitého typu, dejme tomu, softwaru. Jo? Každá škola nemá, nebo některé školy mají zřizovatele obec, někdo má kraj a poslední dobou sleduju takový trend, prostě vy jste škola, vy budete používat tento software. A začíná se to jako projevovat víc a víc ve smyslu, ne, že by si škola nemohla koupit, jakou technologii chce, ale musí překonat spoustu překážek, když chce používat něco, co třeba ostatní nepoužívají, ta instituce, která je nad nimi, to nezná a vy si musíte opravdu hodně obhájit, že to používat chcete a proč to máte. Jo, jedná se o takový různý centralizovaný systémy a vůbec podpora různých platform, která jde do škol takzvanými zvýhodněnými cenami nebo bonusy pro školy. Jo, není to špatně, jako vy, jako škola je super, když máte příjemnou cenu. Ale na druhou stranu tím vzniká podle mě takové nezdravé jako prostředí podsouvání určitých platform. A to si myslím, že je riziko. Jo, že když to hodně přeženu, když si stát usmyslí, že všechny školy budou používat jeden jediný systém komunikační, a nařídí to, tak vy jako škola neuděláte nic. Jako běžný člověk si můžete vybrat, když pracujete ve firmě, která koupí nějaký software, řekne vám, že ho bude používat, vy si řeknete, tak jo, tak buď tady budu pracovat a používat to nebo ne, ale když chcete být ve škole, tak si nedovolíte říct, ale já bych to chtěla dělat na jiným softwaru. Ne všichni, a toho se trošku bojím. To je moje obava jako do budoucna. Nějakého sbírání dat, centralizace, unifikovaného softwaru. Což i mě napadlo, že to vlastně jde proti tomu, co jste říkala, že jako vlastně to jde individualizovat a v tu chvíli, kdy všichni si řekneme, budeme používat pro děti, které teda nemůžou používat řeč, tak budeme používat jeden, maximálně 2 systémy, tak jdeme přesně proti tomu, protože prostě možná nenajdeme jako ten způsob, který by zrovna tomu danému dítěti a možná i jeho rodině hodně jako pomohl. Jo, vidím v tom trošku riziko, neříkám, že to tak bude, jako mám, teď zrovna je doba, kdy mám z tohohle obavu, když vidím, co nám chodí do škol. A možná jenom třetí obava a je to takový, a to je zase současná doba, kdy pořád slyšíte, jaký jsou průměry učitelů ve školách, ale já se trošku bojím toho, že nám do školy přicházejí mladí lidi,
ale jsou na tom stejně jako ty mý kolegové na té věkové hranici třeba nad 50 let. Jakože očekáváte, že tam přijde ten 25-26 po škole a teď nám tam ukáže ty novinky a my řekneme, jo, tyjo, tak to je přece super, ale on nám řekne, a co vy tady používáte? Aha, tak to jsme nikdy neviděli, nikdo nám to nikdy neukázal. A jak to, že se to neděje? Jak to, že ty děti, ty studenti nebo ty absolventi nepřijdou ze škol s něčím, co bychom si řekli, tyjo, super, tak tohle, to bychom chtěli rozhodně vyzkoušet. Mě ještě tady i v kontextu toho napadá, mě hrozně zaujalo, jak jste říkala, že teď máte největší poptávku na kurzy AI a kurzy Canva. A s čím tam ti pedagogičtí pracovníci přichází nejčastěji? Co je jako gro nějaké vzájemné diskuze, ať už v rovině obav, nebo které jsme teď spolu diskutovali, ale možná i jako nějakých dalších oblastí. Co jsou ty témata, kteří ty učitelé v kontextu té AI si nesou? S AI je to vždycky o tom, že já něco chci. Vy, když nám to ukazujete, tak to dostanete a já ne. Jo? Jak to děláte, že dostanete, co chcete? Jo, je to takový to, já jsem někde viděla, chci to taky, ale vlastně nevím, jak na to. To bych neřekla, že obava, to je takový to, co máte rádi, protože víte, že si s těmi lidmi vzájemně tam uděláte prostředí takový, kdy budete pracovat na oboustranném zájmu. Samozřejmě velká vlna je pořád obav. Mně už je tolik, já už toho tolik nezvládnu, já se bojím, co když udělám něco špatně. A to je taky červená niť. V podstatě téměř všech mých školení, a nejen asi mých, ale co se bavíme s kolegy, já se bojím, abych to nerozbila, nebo abych tam nezadala něco špatně. Je tam pořád obava nějaký možnosti jako zničení, smazání, něčeho. To je, jo, už to není dneska, já to nezvládnu, ale já se bojím, abych s tím něco neudělala. Jo, neudělal. Je to jako oboustranné. Tyhle obavy tam jsou a pak je tam taková třetí věc. Já to používám. Jo, dlouho, to jako já to znám a spousta lidí zná, jako má to skvěle, tu techniku má jako načtenou, umí s ní pracovat, ale neumí využít její pedagogický potenciál. A to není jenom u AI, to se bavíme právě i o programech, o aplikacích, kdy si třeba něco ukazujeme a ty říkáš, jo super, a co s tím teda jako mám dělat? A já jsem dost často překvapená z toho, že vystudovaný vysokoškolský pedagog nemá pedagogické cítění ve smyslu toho, že jako se na to podívám, jo, tak tady by to, s tímhle bych mohla tohle, anebo bychom to ještě mohli zkusit jinak, anebo by děti mohly tohle. A taková jako, nechci říct nefantazie, ale to, že já to využívám nějak doma technicky, ale co s tím mám dělat s těma dětma, to je taky obrovský téma, který většinou je skoro půlka toho školení nebo 3/4 toho, co teda s těma dětma budu dělat. V tom případě mám otázku z druhé strany a to je, jaká řešení a typy nejčastěji učitelům dáváte? Co tak nejčastěji opakujete na svých školeních potom vlastně jakoby z té druhé strany? Já jim vždycky říkám, zkuste tu technologii využít tak, jak vás to baví. Už jsem to tady jednou zmínila, že my jsme hodně technicky nebo technologicky vybavená škola a naši učitelé s tou technikou pracují. Ale to nebylo vždycky. Jako nemůžete mít ten pocit, že jsme tam přišli s tablety a všichni, jo, to chcem používat a to prostě, to bude špica. Ani náhodou, jako půlka lidí řekla, že na to nebude šahat nic. A já vždycky říkám, běžte na to přece přes to, co vás baví. Dneska hodně lidí baví fotit. Říkám, zkuste si fotit a teď pojďme si s tou fotkou, co by se s ní dalo udělat. Můžeme si ukázat, co s tou fotkou umí udělat umělá inteligence. Někdo má rád přírodu, obrovský téma na jednom, nebyl to ale kurz pro pedagogy, bylo, že si můžete, ať už s umělou inteligencí nebo s nějakými aplikacemi bez umělé inteligence, naplánovat vaši cestu po Římě. Nikdy jsem tam nebyla. Ano, můžu si vzít průvodce a podívat se, ale můžu si taky sama postavit tu cestu se svými specifikacemi. Nechci ujít více než 5 kilometrů denně. A říkám, pojďte na tu techniku přes to, co máte rádi, co vás baví. Nejvíc se paní učitelky chytnou
na obrázkové koláže, na vytváření plakátů a pozvánek. A páni kolegové se dost často chytají na takové technické hry, kdy musíte vymyslet technickou trasu s nějakou fyzikální záhadou. Šifry, to je taky jako šifrovací kalendáře, to je strašný hit, na to slyší spousta paní učitelek, pánů učitelů, jako to, i děti to mají rádi. Takže vždycky říkám, teď přece není nutný, abyste vytvářeli šílený únik, nechci říct šílený, promiňte, že abyste vytvářeli velice složitý únikový hry. Baví vás si studovat v mapě, baví se vás dívat na galerie obrázků, baví se vás dívat do CERNu a sledovat ty procesy, tak to dělejte přesto. Někoho baví ta únikovka, tak bude dělat únikovku. Jak vidíte budoucnost digitálních kompetencí u českých učitelů? No, vidím ji, že bychom si měli spíš na začátku říct, co to je ta digitální kompetence. Co je to digitální kompetence? Ne, my se s tím totiž setkáváme v tom učebním prostoru, když něco učíme žáky, tak vlastně si to nedokážeme pojmout, co je učíme. Jestli je to ta kompetence, nebo ta dovednost, nebo to uchopení, jo. Pokud se bavím o nějakém vhledu do budoucnosti, tak já nepředpokládám, že by se snižovala. Naopak, jako to, jak nás ta technologie obklopuje, tak vy nemáte šanci se jí bránit a jít dolů. To může někdo, kdo se rozhodne, že bude žít prostě offline. Ano, a teď tím neříkám, že klesne. Prostě já, když se dneska rozhodnu, že všechny svý zařízení vypnu, tak si nemyslím, že za chvíli nebudu přemýšlet, to ne, ale spíš jakoby nebudu dostačovat tomu tempu, jak se to rychle bude vyvíjet. Takže já si nemyslím, že by se digitální kompetence jako nezvyšovaly. Otázka je, já se obávám, že to bude různými směry. Jo, že někdo ji pojme jakoby víc pro sebe, jakože to pomůže mně jako pedagogovi. Někdo naopak bude digitální kompetence směřovat na ty žáky. To znamená, budu umět přinášet víc výzev do výuky, víc s dětma dělat projekty, do kterých to zařadím, spolupracovat s dalšími institucemi. Tam se to bude větvit, je můj názor. Jo, jak to samozřejmě bude, pořád mluvím jako o svém osobním názoru. Ale samozřejmě bych chtěla dodat, zmínila jsem tady, že se rýsuje skupina lidí, kteří chtějí žít offline a zjistili jsme, že je to v dnešní době neskutečně těžké, přestože existuje zákon, že máte právo na to žít offline, tak tahle doba oblasti digitálních dokladů a e-receptů a telefonních konzultací s lékařem vám ten život, pokud chcete žít offline, neskutečně stěžuje. A měla jsem možnost se právě na jednom kurzu setkat s dámou, která existovaly důvody, proč potřebovala žít offline a v podstatě říkala, já jediný, co můžu jít do knihkupectví a koupit si knížku, protože veškeré pořady, ať už rozhlasové, televizní, vzdělávací, všechno je online. Ke všemu se musíte přihlásit, musíte dát nějaká svá data, i když jsou falešná. A tohle bude trend, který se za mě bude taky stupňovat. Budou se objevovat víc a víc lidí a komunit, kteří budou chtít žít offline. A jak to budeme řešit ve školství? To je otázka. To jste dala takhle k závěru poměrně náročnou otázku jako k úvaze. A bychom měli skončit pozitivně. My ještě máme nějaké otázky, nebojte. No, já to teď přechroustávám, tady tohle téma, protože na jednu stranu jako vlastně to něco k respektování, je to pochopitelné, na druhou stranu je to zároveň součást světa, ve kterém jako žijeme a tak to prostě je, no.
Já spíš taková jako metapozice chci vám moc jako poděkovat, že pojmenováváte všechny ty věci, jo, a že jsme fakt tady zmínili i jako věci třeba, které mě by vůbec ani nenapadly o nich přemýšlet a jako týká se nás to jako učitelů a učitelek, jo, že to je možná, to vypadá, že to je někde venku, že to někdo jako řeší, ale že se nás to fakt taky týká jako v tom běžném životě toho učitele, který jako komunikuje s rodičema, komunikuje s dětma a že já, když jsem sem přicházela, říkám, tak vyzvíme všechny ty chytré věci, hlavně do té specky, prostě jak pomoct těm dětem, ale těch posledních 10 minut mně to přijde, že to hodně jako promlouvá do toho reálného života i tý jako komunikace těch dalších lidí, právě s těma rodičema nebo jako s tou školou. A to se mně teda hodně líbí, no. To jsem hodně ráda, že jsme vás pozvali. A ono to teda zároveň jako, já to nevnímám, že se to té specky netýká. Ono se to toho jako vlastně týká úplně stejně. Že? Mnohem možná víc, jo, protože zase na běžnou mainstreamovou populaci působíte nějakým vyjádřením, nějakým sloganem, něčím, co prezentujete, ale našim klientům to musíme přiblížit jinak. Musíme jim to jinak vysvětlit, podat, stejně tak jako mnohdy jejich rodičům, který z důvodu péče o ty děti nemají takovej prostor, nechci říct, že nemají rozhled, to vůbec ne, ale nemají tolik prostoru si věci nastudovat, mít tolik informací, protože na to zkrátka nemají čas, takže naopak si myslím, že tady ta spolupráce, v každé škole je spolupráce žák, rodina, škola je důležitá, ale my ji máme mnohem užší, protože ještě tady je druhá věc, my nemůžeme jít proti sobě. Když chceme nastavit komunikační systém dítěti, tak nemůžu mu dát jeden ve škole a jeden doma. A ještě třetí třeba v poradně. My si musíme bavit o tom, aby jsme tomu dítěti, aby jsme ho v životě posunuli jednotně. Aby jsme na něj každý nepůsobili úplně jinak, z čehož bude mít neskutečný chaos. Takže ještě je tady taky ten náhled, že my tu techniku a technologii musíme vybírat, aby byla přístupná i té rodině, aby to nebyl nějaký náš jako výmysl, který si řekneme, že bude úplně super, ale bude použitelný jenom v prostředí školy, je naprosto kontraproduktivní. Každé dítě vyjde ze školy, vyjde do života a musí to zvládat. Takže zase hledáme i to, aby to bylo i pro tu rodinu, rodiče a okolí toho dítěte při nejmenším snesitelné, ale spíš příjemné a bylo jim v tom všem dobře, anebo to aspoň jako vyvolávalo to, že pojďme spolupracovat, aby jsme pro to dítě udělali nejvíc. A pokud se někdy shodneme, a to se může stát, že ta technika tam nepatří, tak je to taky důležitý. Možná si myslím, že jsme to nezmínili, protože obzvlášť u našich dětí ve spece se může projevit závislost ještě silnější, než je to u dětí na základkách v běžném vzdělávacím proudu. A my máme sepsané nějaký postupy vlastně, protože vy o tom musíte přemýšlet už, když s tou technikou začínáte. Protože když jí to dítě používá, už je pozdě. V momentě, kdy dostane poprvé telefon, tablet, já musím nastavit nějaká pravidla, hranice, timery, dohody, ještě dřív, než to poprvé dostane. Pak už se může stát, že už to bude komplikované. A s tím samozřejmě taky pracujeme hodně. Tak jo, co byste poradila našemu posluchačstvu, učitelům, učitelkám, nějaký první krok vstříc technologiím, kde začít, od čeho se odrazit, jak se do toho tématu nalogovat? No, já si úplně nemyslím, že jsem tady od radění, ale nějaké typy ze své zkušenosti mám. A třeba pro mě je vždycky na prvním místě komunikujte to. A není potřeba vymýšlet vymyšlené. Obzvlášť silná učitelská komunita, kdybychom dali na stůl materiály, který kdy udělali učitelé, tak nám na to budovy nebudou stačit. To je množství a množství věcí. Když já jsem začínala ve školství, a to je teda strašně dávno, tak jsme vyráběli materiály a ty kolovaly po škole. Ty jsme, hele, já jsem teď udělala na tohle a na násobilku, já nevím, na vyjmenovaný slova. Pak jsme si to posílali, když začalo být takový to sdílení i meziškolně. Pak se dělali dumy, které se sdílely, otázka byla jejich kvalita, dělat se museli, každý si s tím nějak popasoval, ale pořád se to sdílelo.
A poslední dobou to začíná být trošku opačně. A vůbec tady nechci zabřenout do toho, jestli se má za pedagogické materiály platit nebo ne, ale hodně lidí si věci nechává pro sebe. A já si říkám, proč se někdo bude zabývat hodinu, 2, 3 a víc něčím, co už někdo před ním udělal a má toho plnou galerii. Proč bych to nemohla využít nebo si to trošku adaptovat na svoje prostředí, na děti, s kterými pracuju. Takže za mě, nechci říct, že bylo vymyšleno všechno, určitě ještě něco nového nás čeká, ale prostě pojďme se zeptat, nedělali jste tohle, nepracovali jste s tím a jestliže tahle škola má skvělou zkušenost s Chromebooky, pojďte nám ukázat, jak můžeme k vám přijet. My pracujeme s iPady, pojďte se k nám podívat. My máme skvělou zkušenost s komunikační aplikací, ale oni mají skvělou zkušenost s očním ovládáním. Pojďme sdílet zkušenosti, ať si na to každý nemusí pořád přicházet sám. To je za mě velmi důležitý. A za druhý, fakt dělejte, co vás baví. Nelámejte přes koleno něco, k čemu nemáte vztah. Ono to buď přijde, nebo ne. A nemusí každý, a bude to do budoucna i takový. Dřív byl ajťák specialista vlastně na všechnu technologii ve škole. Dneska to nemůže zvládnout, protože má správu sítě, nabíjet zařízení, metodicky vést kolegy, dělat nějaký materiály, stahovat aplikace. To nemůže ten člověk zvládnout. Takže tam je někdo, kdo se stará o tu techniku, o to správcování, někdo, kdo dělá metodiku a někdo, kdo bude dělat support takovým těm paním učitelkám, který nejsou si jistý a bude mít čas a budou peníze na to, aby s nima chodil do tandemové výuky. A trošičku jako za ně převzal tu digitální věc, když ta paní učitelka prostě jí to není vlastní. To si myslím, že by mohlo být taky řešení. Hezky i mezigenerační taková jako podpora, slyším z toho. Určitě. Ale ona může být i opačná, jo? My to pořád vidíme, přijde tady student po škole pomáhat paní učitelce s dlouholetou praxí, ale ono to může být opačně. Já jsem si to tak vybavila spíš teď obráceně, no? Tak jak jste to řekla, že jsem... Nechci, aby to byl nějaký stereotyp. Představila jsem si vás a pak nějakou třeba mladou začínající kolegyni nebo kolegu. Tak jo, Tyjo, děkujeme hrozně moc. Já jsem velmi plná tady toho, co jste všechno říkala a myslím, že by z toho vyšlo ještě na několik dílů. K tomuhle tématu se zcela jistě ještě z různých perspektiv budeme vracet, protože vnímáme, že je to prostě součástí toho světa, v jakém žijem a je potřeba se v tom stále aktualizovat, anebo aspoň vědět o tom, kdo je aktualizovaný. Takže ještě na závěr, paní Jelínková, když vás naše posluchačstvo bude někde hledat, kde vás najde, máte nějaké webové stránky, nebo kde jste k dosažení? Tak většinou někde ve vlaku. Ne, i-sen.cz jsou stránky, na kterých se snažím dávat spolu s kolegyní a s dalšími lidmi materiály a právě tu naši zkušenost přístupnou zdarma. A asi, když by si to někdo nepamatoval, tak Iva Jelínková a za to slovo iPad a ono na vás něco někde vyskočí. My vám moc děkujeme. No a loučíme se s vámi. Sledujte nás, poslouchejte nás, napište nám na náš katedrální Instagram, jestli se vám díl líbil a my se budeme na vás těšit zase u poslechu dalšího podcastu příště. Užívejte dne, ahoj. Naschledanou. Děkuji za pozvání, naschledanou. Černobílé šaty